Čau, teďka se podíváme na to, kolik mě stálo jíst McDonald's jeden týden v kuse. A za ten týden se mi taky podařilo zjistit, co je nejvýhodnější si kupovat v Mekáči a našel jsem nějaký fakt dobrý díly. Takže první den jsem si dal cheeseburger, Coca-Colu, Cheese King s grillovaným hermelínem a Tasty Chicken třikrát. A tady tohle mě dohromady stálo 413 korun. První den Mekáče a si nosem 2659 kalorií, což je o asi 450 víc, než byste měli. Já, který vážím 80 kg, měřím nějakých 183 cm, tak bych měl denně sníst 2217 kalorií, ale já jsem jich snědl 2659. A můžu vám říct, že v průběhu celý challenge jsem se nesnažil ani jako přejídat, jo. Kdybych jako fakt chtěl, tak dokážu sníst úplně na pohodu 4000, jo. Já jsem fakt jedl tak, abych se prostě najedl, ale zároveň nebyl přejezený, protože přejíst se Mekáčem je fakt jednoduchý, co si budem. I jenom když se podíváte na to, co jsem snědl, jo. Cheeseburger, Coca-Colu, jo, to jsem měl na snídani. Na oběd jsem měl Cheese King s grillovaným hermelínem, prostě jeden burger. Ok, měl jsem potom trošku hlad, tak jsem stál 3 burgery na večeři. I tak jsem snědl o cca 450 víc kalorií, čím přiberete něco mezi 50 a 100 gramama, takže jenom za jeden den jsem prostě přibral 0,1 kg, neboli prostě 100 gramů váhy. Jo, jenom za jeden den a to jsem se ani nesnažil přejíst. Ale co je zajímavé je to, že to stálo jenom 413, což není hodně na to, že sníte víc kalorií, než byste za den měli. To není vůbec špatný deal. Sice kdybyste si kupovali potraviny někde v Kauflandu nebo někde v Albertu, tak to dokážete sehnat mnohem levněji, si myslím. Myslím si, že za takových 200 korun dokážete sehnat docela stejně kalorií někde v supermarketu. Ale na to, že to jídlo je fakt dobrý, nemusíte si ho připravovat, tak to je fakt dobrý. No a když se bavíme o těch penězích, našel jsem nějaký fakt dobrý díly. Tady tenhle Single Big Tasty Chicken a Tasty Chicken, který jsou moje asi nejoblíbenější burgery za celou tuhle challenge. A i uvidíte, že jsem jich jedl fakt hodně, protože já jsem si je fakt zamiloval od té doby, co jsem. Já jsem je zkusil poprvé během téhle challenge a miluju je. No a když jsem to objednal z Voltu, tak tyhle dvě jídla stály 109 a 65 korun. Tyhle dva burgery mají dohromady skoro 1200 kalorií, což je přes polovinu toho, co byste měli za den sníst a stojí jenom 164 korun. Vy si říkáte jako Pukes, a není to s ostatníma burgerama úplně stejný? Není to jedno? Není, kámo, není to jedno, protože, takže když se podíváme, kolik kalorií dostanete za jednu korunu v jakém burgeru, tak Big Mac má jenom 5,3 kalorii na jednu korunu. Single Big Tasty Chicken má 6,8 kalorií na jednu korunu. Tasty Chicken má 7,9 kalorií na jednu korunu. Což v podstatě znamená, že za nejlevnější cenu se nejvíc najíte. A ještě k tomu, tyhle burgery mi poslední dobou chutnají úplně nejvíc ze všech. Takže pro mě tady tohle bylo hrozně vor. Je to mnohem levnější než klasický Big Mac nebo cheeseburger. Líp to chutná. Takže pokud někdy půjdete do Mekáče, tak doporučuji si koupit. Tasty Chicken je úplně nejvíc vor. Potom pokud má třeba Single Big Tasty Chicken nebo jakýkoliv burger, který má ve jméně napsaný Tasty, jo? To je hrozně worth a je to hrozně dobrý, jako doporučuju to. Tohle se vyplatí pokud jste na Voltu, protože na Voltu nemají podle mě žádný worth meníčka. Tam není nic, co by bylo meníčko a bylo by worth. Jediný, co je víc worth než Tasty Chicken, je meníčko, který nemůžete získat jenom tak, ale potřebujete na něj IC kartu. Když máte IC kartu, pokud chodíte ještě na školu, tak můžete jít do té školy, požádat ředitelně o IC kartu, oni vám ji dají, stojí to nějaký 200 a potom máte slevy pro studenty. Pokud si tuhle kartu koupíte, tak dostanete 2 cheeseburgery a střední nápoj, který vám dají 8 kalorií za korunu. Je to o trošku víc worth než Tasty Chicken, ale potřebujete na to kartu, která vás stojí 200. Takže tady tohle jsou moje doporučení. Určitě nejste klasický Big Mac nebo klasický cheeseburger, protože tyhle jídla se fakt nevyplatí za tu cenu. Jinak, co možná hodně z vás neví, ceny na Voltu a ceny reálně v obchodě jsou jiný. Takže když jdete přímo do Mekáče, tak Big Mac stojí 99 korun, ale když to kupujete na Voltu, tak stojí 115, jo. Takže je tam 16 korun rozdíl. Plus si Volt naúčtuje servisní poplatek 10 korun navrch plus doprava. Takže proto, pokud si stahujete Volt, tak použijte kód nějakých mých kamarádů youtuberů, můžete Doktom nebo Stay 12, jo. Můžete je podpořit, jo. Mě můžete podpořit, že si koupíte můj merch a pokecac.cz. Doporučuji třeba hrníček, do kterého je moje logo přímo vyrytý, takže se vám to nikdy nesmije. Hrozně to doporučuji. Na tomto grafu je krásně vidět, o kolik jsem se každý den přejedl, jo. To zelený je, kolik jsem měl já osobně správně jíst, a tady je, kolik jsem každý den jedl, jo. Tady je pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. A už jenom z toho grafu jde celkem jednoduše poznat, že jsem přibral, jo, protože jsem každý den jedl prostě o 400 až 1000 kalorií víc, takže ano, přibral jsem něco mezi 0,5 kg a kilem. Kolik je to přesně, se můžete podívat v hlavním videu na kanále Pokec. Takže fakt, i když jsem se snažil nepřejídat se Mekáčem, říkal jsem si, OK, jak by jedl člověk, který každý den Mekáč, nebudu se s tím snažit přejídat prostě, aby to mělo nějaký reální výsledky. I tak jsem se přejedl, protože stačí sníst pár burgerů, těch kalorií je hrozně moc. Snědl jsem dát celkově o 4341 kalorií navíc. Takže jsem snědl to, co mám sníst za 9 dní, za 7 dní. Teďka už se podíváme na to, co jsem každý den jedl a kolik mě jíst týden McDonald's
dohromady stálo. Na první den jsme se tady už koukali, stálo mi to 430 korun, bla bla bla. Dnes jsem dělal na druhý den, dal jsem si tady snídani, dvakrát Swiss King bagel, bagel prostě, smažák fresh, to fakt nedoporučuju, není to fresh, nemám to rád, smažák fresh mi nechutná. Nějaký cheeseburger, hranolky, kola, tenhle den mi to stálo dokonce jenom 361 korun, ten mekáč fakt není drahý, i když všichni se žijou, že poslední dobu se to zdražuje, za 361 korun se celý den najíst, je podle mě dost v pohodě. Třetí den jsem se trošku přejedl a snědl jsem 3176 kalorií a stálo mi to 506 korun, to už je možná trošku dražší. Čtvrtý den jsem snědl 2744 kalorií za 517 korun, takže tady jsem asi jedl něco, co nebylo moc worth. Happy Meal se taky hrozně nevyplatí za to, kolik je tam kalorií. Reálně nějakých cca 250 kalorií za 99 korun je hrozný deal. To je ještě dvakrát horší než Big Mac, takže proto to stálo tolik na to, kolik je tam kalorií. Pátý den jsem snědl za 403 korun 2659 kalorií. Šestý den jsem snědl za 460 korun 3217 kalorií a sedmý den jsem snědl za 447 korun 2714 kalorií. No a celkově jsem teda snědl 19 860 kalorií a zaplatil jsem za to 3107 korun.